Varování. Toto video vám může zlepšit život. V tomto videu se dozvíte 5 tipů, jak zlepšit svoji náladu a myslet pozitivně. První 3 můžete použít okamžitě, další 2 vyžadují více času, ale tím také roste jejich dlouhodobá efektivita. První a zároveň nejjednodušší způsob, jak si okamžitě navodit dobrou náladu, je úsměv. Úsměv na tváři způsobuje reakci mozku, která se projevuje navozením pozitivního dojmu. Tomuto procesu se říká autosugestce. Autosugestce je vnucení jakékoliv myšlenky sama sobě. Jinak řečeno tedy, i vnucený úsměv následně v několika dalších minutách dokáže vytvořit dobrou náladu, pocit štěstí a v několika málo případech i pocit euforie. Proto se hodí i při těch nejčernějších myšlenkách se usmívat, což se skutečně v otázce několika dalších minut odrazí ve vaší náladě. A další výhodou je, že se váš úsměv odrazí nejen ve vaší náladě, ale i u lidí okolo vás. Přeci jen, jak se chcete mračit na člověka, který se na vás usmívá? Blokování negativních věmů. Další ze způsobů eliminace negativity je vyhnout se rozhovorům, které stojí na stěžování si jeden druhému. Nemá cenu věnovat čas stěžování si na věci, které nemůžete změnit, jako třeba počasí, výsledky amerických voleb a tak dále. Celkově stěžování si je vlastně pouze výmluva proto, že nedokážeme převzít zodpovědnost na sebe za to, co se nám děje. Pokud si vám tedy někdo pouze stěžuje na to, jak měl zase hrozný den, nebo jak hrozné to má v práci, pro vás tento rozhovor nemá žádný přínos a pouze na nás druhý člověk přenáší svou negativní náladu. Platí to ale i u vás, ani vy si nestěžujte. Stížnostmi se snažíte pouze převést odpovědnost za svou situaci na někoho jiného. Pravdou ale je, že vy jste ti jediní, kteří mohou za to, v jaké situaci se nacházíte, a také vy jste jediní, kdo vás z této situace může dostat. Jakmile přijmete plnou odpovědnost za situaci, ve které jste, a uvědomíte si, že máte svůj život plně v rukách, že nezávisí na nikom jiném, velmi to uvolní vašemu myšlení. Uvědomíte si, že to, jak se k jakékoliv situaci postavíte, je jen na vás. Mozek nezvládne udržet najednou více jak jednu myšlenku. Díky tomu můžete myslet buď to pozitivně, nebo negativně. Je na vás, co si zvolíte. Máte přece svůj život plně v rukách. Vizualizujte budoucnost. Představujte si a sněte o tom, co chcete v budoucnu dělat. Vezměte si tužku a papír, nebo třeba telefon a napište si seznam věcí, které chcete mít, dělat a co chcete zažít. Čím více jich bude, tím lépe. Nejlepší bude, když zvládnete napsat přes 100 cílů, 100 snů, které máte. Nevažte se přitom ale na svou současnou situaci. Jsme ve světě nekonečných možností a nikdo neví, kde budete za pár let. Při psaní cílů si tedy představte, že na jejich realizaci máte neomezené množství financí a času. Ušijte si svůj život na míru. Neřešte vůbec svou finanční situaci nebo to, jestli budete mít dost dovolené. Sněte bez hranic. Všechno, co jste si do budoucna schopni představit a popsat, je reálné. Zpracujte si své cíle tak, aby ve vás vyvolávaly pozitivní emoce. Aby když si tento svůj cíl začnete představovat, abyste měli radost a těšili se na splnění svého cíle. Vytvořte si knížku nebo třeba prezentaci s obrázky vašeho vysněného domu, toho domku na pláži, ve kterém budete na své dovolené přespávat, těch míst, které navštívíte. Mozek přemýšlí v obrázcích, tak mu dejte obrázky svých snů. Jestli chcete, aby vám vaše cíle dali sílu a radost i do dalšího dne, čtěte si seznam a prohlížejte obrázky vašich snů večer před spaním. Váš mozek potom nebude celou noc přemýšlet o tom, co musíte udělat, ale bude přemýšlet a představovat si vaše sny. Díky tomu se vám bude také lépe spát. A ráno po probuzení si seznam vašich snů přečtěte taktéž. Proč ráno? Jak dlouho trvá všednímu dni, aby vám dal negativní náladu? Někdo ani nemusí vylézt z postele a už má špatnou náladu. Když si ráno přečtete svoje sny, máte hned za čím jít a na co myslet. Krom toho ráno po probuzení je každý člověk nejsugestibilnější a přijaté informace si nejlépe uloží do hlavy. I složité denní situace budete s přehledem a radostí zvládat, protože díky nim přemýšlíte pozitivně do budoucna a jakákoliv překážka se hned zdá překonatelnější. Je dobré si také zpracovat 3 až 5 vteřinovou představu o vašem nejsilnějším a nejemocionálnějším snu, třeba jak svoji maminku vezete na její vysněnou dovolenou.
Tato krátká a emočně silná představa vám i v záplavu negativní energie z okolí dodá dobrou náladu, pozitivní představy a optimismus. Naučte se nebrat věci jako samozřejmost. Nebrat věci jako samozřejmost a vnímat maličkosti každodenního života je velmi těžké. Když se ale člověk zaměří na pozitivní věci z celého jednoho dne, zjistí, jaké velké množství jich je. To, že se na nás někdo na ulici usměje, podrží dveře při vstupu, milý přístup prodavačky v obchodě, jsou maličkosti, kterých když si ale budeme všímat, tak velmi snadno přemíjí všechnu negativní energii, kterou v průběhu dne nazbíráme. Nebojte se o tyto věci podělit s druhými. Váš pozitivní přístup jim pomůže vzpomenout si na krásné situace z jejich dne. Z toho plyne další přísun pozitivity a radosti i pro vás. Nebo pouze jednoduché pozměnění klasické otázky, jak jsi se dnes měl, na otázku pověz mi, co hezkého se ti dnes přihodilo, povede spíše ke zlepšení nálady a pozitivnímu rozhovoru. Žijeme v době blahobytu. Vše, co vlastníme, bereme jako samozřejmost a nikdy nemáme dost. To je dobře, ale i špatně. Naše společnost se nazývá spotřební. To znamená, že k věcem, které máme, přibíráme další, protože si jich dostatečně nevážíme. Věci nelze brát jako samozřejmé. Je potřeba naučit se mít radost z maličkostí. A těch je okolo spoustu. Už teď právě vy můžete být vděční za to, že máte střechu nad hlavou, jste v teple, máte dost jídla a pití, máte přístup na internet, můžete se vzdělávat podle sebe. Jak se ale prakticky naučit být za to vděčný? Představte si situaci, že jedete autem. Venku prší a před vámi je kolona. Sami znáte nejtypičtější reakce. Pojďme se ale podívat z jiného úhlu. Za prvé, máte auto. Za druhé, jste v teple a neprší na vás. Za třetí, máte možnost si zapnout hudbu a poslouchat ji. Mohli byste být na tom mnohem hůř, jít pěšky, v dešti, promoklí, nastydlí, bez hudby a bez pohodlí. Jaká je najednou vaše situace? Paměťová kotva. Jakmile zvládáte jednoduché způsoby, jak si navodit dobrou náladu, existuje způsob, jak si tento pocit uložit do hlavy a vyvolat kdykoliv se vám to hodí. Tomuto procesu se říká paměťová kotva. Kotva je psychický proces, který představuje uložení dané informace nebo pocitu na základě smyslového věmu. Jednoduše řečeno, je to pocit, který se ve vás objeví v reakci na to, co vidíte, slyšíte, cítíte, ochutnáte nebo ohmatáte. A tento pocit může být vytvořen i uměle. Vy si můžete zapamatovat pocit štěstí nebo radosti za pomoci hmatu. Takto vypadá postup. Při pocitu velkého štěstí či radosti si pravou či levou rukou vytvořte úchop či gesto, které je snadno zapamatovatelné a které můžete zopakovat pokaždé při pocitu radosti. Čím větší radost si uložíte, tím větší radost později vyvoláte. Vaše hlava si totiž spojí tento úchop s opakující se radostí a při dalším zopakování jednoduše reaguje tak, jako jindy. Důležité je, že nejprve si mozek musí tuto informaci osvojit, tudíž počkejte, třeba měsíc či 2, až budete mít tuto informaci bezpečně uloženou a pak si ji pomocí paměťové kotvy můžete znovu vyvolat. Reakce funguje řetězově. Uměle navozená radost způsobí radost z toho, že to skutečně funguje, čímž se zároveň posílí efekt kotvy. Je nezbytností, abyste používali hmatový úchop i nadále po osvojení, jinak tento efekt v průběhu času vymizí. Věříme, že vám těchto 5 tipů pomůže zlepšit svou náladu. Pokud znáte někoho, komu by toto video mohlo pomoci, neváhejte ho sdílet. Případně nás můžete podpořit odběrem. Těšíme se na vás u dalšího videa.